tady je vodítko. Jo, je. Hop. No, promiň. Já mám GoPro v ruce, tak nerada bych ho opustila. Thank you.
přesně právě doriešiť. Teraz je dobré, už byla dobrá reakce, že jsem mohla přibrzat. Jo, který se čurbál, teda že to aj zabýval. Pobytky najprv přes to reč tělo, hej, tvoju, kterou to máte. A to si jde. Thank you.
Ano, výborný, ano, to je. Dáme kolečko kusu a těch 5-6 kolečků.